Tak jo, chcete to, máte to mít, vyrážíme na houby. A taky se můžete těšit na nový song, brzo ho vydám. Ahoj, jak se máš, Větyško? Jedem! Kurva, chcíplo to do prdele, samo od sebe. Tak jo, tak jedem na houby. No jo, známá firma, Rájecký nádraží. Krku mě bolí, la la, la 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 la. Juhu. Tak jsme dojeli, je tady krásný výhled a jdeme. Tak jsme zatím nic moc nenašli, jenom kozáka, praváka a nějaký mrtvý ty Václavky. Tady je datel, klepe tady. Právě jsem našel dva suchohřiby. Tady tenhle a tady tenhle. A pak tady taky byly v zemi tady tyhle ty. 4 normálně z jednoho vajíčka vyrostly, akorát jsou úplně suchý. Ale tady tohle se dá jíst. Pěkný. Jo, mám. Taky pěkný. Ty má bráchu. Wow, to je pěkný macíček. Malinký. No, prosím. Taká vlna, co jsi tady našla? No teda, máš brášku, když do polívky. Jsou děti. Tak jsme tady na louce, v košíku nic moc a jdeme asi do jiného lesa. Tak, taková pichlavka, to je velký jak ruka, to jsem ještě jako nenašel, jo? A teď se dívejte, fuj, to je nechutný, to je jak mozek. Teď já to na to šlápnu a to vystříkne, ten hnus. Oh! To je jak hovno. Oh, fuj, to úplně vystříklo. Fuj. A začal nám listopad. Yeah. Schválně pojedeme na lístky, to křupe. Je na poli a jdem do dalšího lesa. Hej, kukuřice. Hej, se schovávají. No tak je uřízní. Jo jo, je to on. Dobrý. Dobrý to je. Super. No krása, tak pojďte k tatínkovi všichni. Jak to mám uříznout? Ty vole. Dobrý, ne? To je macek. Tak, jdeme na vás, děti. To je co? To jsem v životě neviděl. Já už jo. Ty brďo, já jsem v životě nezažil něco takového. To jsem fakt ještě v životě neviděl. To je fakt drsný. Tolik bedel, jako tady mám v ruce jenom 3. To snad není možný. A teď si vemte, tady je další, obrovská. Tady taky, tam je další. Tam je další, tam je další, tam jsou 2, tam je další, tam je další. Ty brďo, to tady budeme do večera. To jsem ještě nezažil, fakt tolik bedel. Wow. Už máme skoro plný koš. Tak máme plný košík, úplně plný. tenhle není plnej. Autíčko na nás čeká. Tak jsem teďka dorazil domů, rovnou jsem si dal spršku. Ty brďo, paráda. Dnešní den se povedl, ještě cestou jsem sestavil u kamarádky. Šárko, moc děkuji, došel jí to balíček z Candy Storeu a objednal jsem si Milk Dudes, to jsou takové čokolády a uvnitř je karamel, pak burákový máslo a 3 americké popcorny, takže super. Doufám, že se vám tenhle vlog líbil, dejte like, napište koment, jestli jste byli taky na houbách a já se s váma loučím a budu se těšit u dalšího vlogu. Čau, nEscafeX!